Tak v první řadě bych chtěl poděkovat divákům za skvělou podporu a jejich neutuchající vědomí toho, že ještě se můžeme vrátit do utkání. Zároveň bych chtěl dát velký kredit Děčínu a jejich trenérovi, který sem přijel ve velmi okleštěné sestavě a hráli velmi chytře. Prakticky rozbořili nám náš celý útočný koncept, ale já bych chtěl mluvit úplně o něčem jiným, a to je, že přišel nový hráč na velmi důležitou pozici a prostě je strašně složitý v basketu během několika málo dní udělat v tak důležitý roli ty korekce tak, aby ta hra byla plynulá. Naše hra byla kostrbatá jak na obraný, tak na útočný polovině. Ale já věřím tomu, že až se sehrajeme, tak zase se vrátíme k tomu našemu tempo basketu, protože dneska jsme prostě neodehráli dobrý utkání ani v útoku, ani v obraně. Do toho někteří kluci jsou teďka trošku mimo formu, někdo se vrací po nějakém zranění, chyběl Danilo, ale to nechci říkat vůbec jako alibi. Prostě dneska jsme nevyhrál lepší, vyhrál šťastnější a jsem za tu výhru nesmírně rád a doufám, že to je ta nejlepší reklama pro Kooperativa NBL a českou ligu. Oh, we knew today. Well, tonight it was going to be a tough match, you know, number 3 team coming in here. We knew it was going to be a hard fought battle. And you know, we just did whatever it takes to win. And you know, I'm proud of my guys. You know, we kept our heads up. We didn't put them down in the crunch time and we came out with the win. My jsme tady odehráli dobrý zápas, trošku to byl nešťastný konec pro nás. Ta koncovka je jednoznačně za mnou. A máme zbývá nic jiného, než se z toho co nejrychleji zoklepat a připravit celý další domácí zápas. Díky. Tahle prohra hodně bolí. Myslím si, že měli jsme to ve čtvrté čtvrtině dobře rozjetý. Škoda poslední prostě minuty a těžké střely jsme dostali na buzzer. Gratuluju Brnu, nezdali se, vrátili se do zápasu na konci a prodloužení zatím šli víc. Nás to samozřejmě mrzí, ale musíme to vzít jako poučení do dalších zápasů, připravit se na další zápasy a prostě příští týden zase se vrátit na vítěznou vlnu.